Drazí moji, já vás zdravím. Drazí moji, já vás zdravím ze Slovenska, ze Salaše pod Kryváňom. Ze Salaše Bači Harmana. Je kolem 3 hodiny a ovečky se vrací z paši. A to je můj vždycky výhled z Maringotky. Tady je pes Páronek. Ten mě tady hlídá. Přes den je uvazaný na řetězu a v noci je puštěný. A hlídá mě i ovečky. No běž, běž. Au, au, drapeš. Pojďte se koma ťapu, velko, ťapu. Lamu a ťapu a všechno. Všechno má velká. Tak. No a ovečky zrovna jdou z pastvy. Dneska pásovala Chnoro a takhle krásně oni jdou. Běží hlavně k solisku dát si sůl. A pak se ještě dopásají tady kolem kolibí, než se zhruba v 5 hodin zavřou do košáru a začnou se dojít. A takhle jdou jak mravenci, krásně víte, tu, jak krásně jdou jak mravenečci. Z paši domů. Celý den chodili a pásli se děvuchy. No a tohle je můj výhled, když se vrací z pastvy a já jsem v Maringotce. Pro tuto chvíli se loučím ze Slovenska a brzy na viděnou nebo naslyšenou. Arunku.